den, rádi bychom vám na naší prodejně Kola Výšek představili novou kolekci Kol Track pod označením Dual Sport. Tato dynamicky se rozšiřující kategorie kol pro rok 2013 doznala radikální proměny v podobě profilace a odlehčení rámu. Přínos je tak obrovský a univerzalita, kterou jim vtiskl Gary Fisher pod křídly koncernu Track, je tak velká, že již tito nomádi z cest a stezek plně nahradili a zastoupili v koncernu Track i klasické trekkingové kola. Nabídka pro rok 2013 je tedy ještě pestřejší a čítá 6 modelů v kategorii, z nichž některé jsou nabízeny ve dvou barevných provedeních. Rok od roku obliba těchto kol stoupá, jako by bylo snahou dostihnout prodej 29-palcové horské kola, z nichž vycházejí a které jsou předobrazem geometrie jejich rámu. Originalita těchto novodobých hybridních kol tkví především právě v rámu a přesah jejich použití můžete ještě rozšířit pouhou výměnou plášťů nebo tlakem v nich. Všechny modely zastoupené v kategorii Track Dual Sport jsou postaveny na rámu z materiálu Alpha Gold Aluminium a nejvyšší dva jsou pak vybaveny pružením v oblasti zadní stavby s označením Isozone. Vysoké oblibě se také těší díky disponujícím inzertům pro montáž blatníku a nosiče, což kvitují všichni uživatelé těchto obojživelníků z řad sportovních a rekreačních uživatelů. Tato kola spojí dva světy a z každého vám přinesou to nejlepší. Svět horských kol přináší bytelnost a prostupnost terénem a silniční pak dal do výjimku větší kola, rychlost a švih. V ideálním poměru se zde snoubí to, v čem vynikají oba a je tak nejlepší volbou v hledání kompromisu, který je zde zosobněn i sportovním posedem. Odpovědí na vaši otázku, jaké kolo si pořídit, chcete-li mít jedno s možností všestranného použití a ostřejší terén není vaše hřiště, je tedy Dual Sport.